Já vás zdravím po delší době a trvalo mi docela dlouho, než jsem našla zase chvilku na živé vysílání. A teď vás zdravím z takového nádherného místa, kde je úžasný výhled. Možná ho taky uvidíte. A já jsem pořád ještě v Thajsku, máme za sebou 2 nádherné kurzy a ještě necelý týden, který tady s rodinkou trávíme na ostrově, než se přesuneme ještě na pár dní do Indie za naším buddhistickým učitelem. A já jsem chtěla využít tenhle tady podvečer, abych s váma pozdílela trošku téhle krásné atmosféry a současně abych odpověděla na jednu z otázek, kterou jsem dostala v průběhu doby, co jsem tady. A sice mi psala jedna žena a ptala se, co má dělat, když se dozvěděla o partnerově nevěře. A to je samozřejmě docela nelehké téma, takže já vám teď dám takových několik tipů, co s tím, když se dozvím, že mi partner byl nevěrný. V první fázi je důležité dát si prostor pro všechny ty pocity, které s tím souvisí a nic z toho nepotlačovat. A je tam většinou ohromná směs smutku a vzteku. A je důležité tyhle pocity v sobě přijmout a dostat je ze sebe ven. A to může být i o samotě, to může být, že se zavřeš někam do pokoje, pustíš si hudbu nebo bez hudby a zkrátka nic v sobě nepotlačuješ a dovolíš, aby ten příval všech pocitů procházel skrze tebe ven. Úplně nejlepší je, když partner dokáže ustát ten příval emocí, což nemusí být vždycky lehké pro něj, protože když neví, jak zacházet s ženskými emocemi, tak může být z toho nesvý, ale pokud ví, tak je to úžasný způsob. Ti, co s námi byli na retreatu pro páry, si připomenou cirkulaci emocí, protože to je přesně to, co byste v tuhle chvíli dělali. A další věc, kterou bych doporučila, je vzít si čas v kruhu svých kamarádek. Pokud jsi žena, která zjistila partnerovu nevěru, tak si vzít čas s dalšími ženami, protože tam najdeš podporu, tam najdeš porozumění a tam najdeš i takovou větší, lepší, přímější cestu k sobě sama. A další bod. Zase tady se může hodně lišit ta situace, záleží na tom, jestli je to něco, co se děje třeba pořád a opakovaně a tak dále, tak pak bych řekla, že buď to si řekneš, že je to OK a že prostě ti stojí za to v tom vztahu žít, i když se to takhle děje, anebo si řekneš, že to pro tebe není OK, že tě to nesmírným způsobem drásá a nedokáže se s tím srovnat a pak je to možná příležitost k rozchodu. Jiná situace může být, pokud je to taková ta jako jednorázová záležitost, která se stala, vůbec byste ji nečekali a nějakým způsobem už je to za váma, tak pak je dobrý, pokud v tom vztahu chceš zůstat, na to, co nejlépe to jde zapomenout, což samozřejmě není jednoduché, chce to svůj čas, ale je to možné. A pak je to o tom veškerou svoji pozornost vědomě dávat k jiným tématům a zkrátka se i zaměstnat a vytvořit ve svém životě činnosti, které absorbují tvoji pozornost, které ti dělají radost. Zkrátka nedat té mysli tolik příčin, aby se znovu a znovu vracela k těm představám, které s tím souvisí a k těm myšlenkám, které jsou vlastně trýznivé a točí se pořád dokola. A taky je to zkušenost, která zpravidla vztahem velmi zamává a může to být i pěkná příležitost některé věci v tom vztahu a ve svém životě zejména přehodnotit. Je to taková příležitost vrátit se víc k sobě, vrátit se k tomu, co mě těší, co mi dává v životě význam, co ráda dělám a co chci dělat. A zkrátka se starám o to, abych se ve svém životě cítila šťastná
tak nejlépe, jak to jde. Ať už s partnerem nebo bez něj. Tak to je taková první pomoc. Potom, pokud to byl takový zásek do vztahu, což často bývá, tak to chce i trošku dalších nástrojů, jak znovu navázat důvěru a spojení ve vztahu. A jedním z velmi silných způsobů je vědomé milování, něco, co prohlubuje intimitu a i pouto mezi partnery. Tak to je takových pár střípků, co můžete dělat jako první pomoc. A pokud je to situace, která se vás týká, kterou prožíváte nebo jste někdy prožili, tak vám držím palce, abyste ji přestáli co nejlepším možným způsobem, aby ten vztah, ve kterém žijete a chcete v něm dále být, tím byl poznamenán v tom nejlepším možném způsobu, a sice tak, že se v tom vztahu nějakým způsobem můžete nově narodit a nově sami sebe objevit. A ještě jeden tip na závěr. Možná stojí za to podívat se i, kdo byla ta partnerka, se kterou ten muž byl nevěrný, jaké měla kvality. A možná se z toho něco naučit a říct si, OK, tak jaká kvalita, jakou kvalitu můžu do toho vztahu taky vnést. Možná je to nějaká část tebe sama, kterou si zapomněla žít. Moc vám držím palce, aby pokud se vás taková zkušenost právě týká, pro vás měla ve výsledku ten nejlepší možný dopad. Mějte se moc hezky. Tady se mi současně i, jak se tomu říká, zesiluje ta krásná hudba. Takže já se s váma ještě jednou podělím o tyhle nádherný výhledy, který tady na kopci mám. Apičáda Viewpoint vás zdravím. A to moře vám ještě jednou ukážu takhle. A loučím se s vámi. Mějte se moc krásně.